Mám natáčení. Jo, mám. Už se to natáčí, jo, natáčí. 700. Může to něco mluvit, ne? Takže, jak vidíte, umývání je těžká dřina. A tady je zdrouhavě. Takže, a tady je zdrouhavě, už jsem to řekl taky. Zdrouhavě. Tak a teraz ještě jedno, co vám můžu říct o mytí nádobí. Tak, nashledanou. Jak se to vypíná? Jak se to vypíná? Tak chvíli to končíme. Nevím.